Upozornený, nečumte na tenhle pořad. Dámy a pánové, můj první host je bývalý fotbalista, ne moc dobrý, moderátor, reklamní tvář a bavič české Kopané, a to ne, že ne, Petr Švácara! Já myslím, že Brňákům se netleská, ale dobře. To byla písnička o Brně. Myslíš? No, proto o ničem nebyla. My budeme dneska tady urážet moje milované město. A vy jste z Brna? Jsem z Brna. Jo, z Brna, dobře. Čisté, čisté Brňák. Víte, jaký je rozdíl mezi štanicí metra Letňany a Brnem? Ne. Žádnej, oboje je mimo civilizaci. No. Dobrý, a já ty fóry mám rád, mě to baví. Jsou rád, že vy, Pražáci, nás máte v žaludku, mě to těší. Ty jsi jako pražský delfín? Ne, já jsem hamburský delfín, já jsem německý. Já jsem chtěl prolomit ledy, jenom brněnský. Takže to se povedlo? Jo. Perfektní. No ale vy jste taky byl tak trošku Pražák, ne? Vždyť jste přece hrál za Slaví. Hrál jsem ve Slaví 2 roky a 2,5 roku jsem hrál na Viktorce Žižkov, takže jsou takové trošku chvilková náplava. 5 let, dá se říct, že jsem tady strávil. Praha je nezbytnou součástí mýho života. Nezbytnou, no ale mluvit jste se nenaučil pořád, to nevadí. No a řekněte mi, je to hezčí v Praze nebo v Brně? No, koho urazíte? Není to vůbec není žádný téma, jestli je něco hezčího. Brně to je prostě krásný, nemáme tam tolik bezdomovců. No, protože jsou všichni z Brna, no, tak co no, má dělat? Nemáme tolik lovů. A proto jezdíme do Prahy, aby jsme něco vydělali. Vy tady sedíte normálně na jackpotu. No, no tak se nám válíte po Karlově mostě, moc děkuju. No, no tak teď víme, že jste opravdu Brňák, že ho prostě milujete. No ale vám v té Praze ten fotbal moc nešel, co? Hlavně za tu Šarlaví, proč? Vy jsi strašně otravné, vole. Ale nešel. No tak seděl jsem na lavičce, tak jsem pak po 2 letech zmizel, protože to bylo lepší pro mě v tom, že jsem začal trošku přemýšlet nad svou kariérou a já jsem tady celkem zlobil v té Praze. Hodně. Vy jste přemýšlel, wow. No, celkem jsem tady zlobil, hodil jsem hodně za holkama a věnoval jsem se celkem baru a ten fotbal jsem přestal mít trošku rád, tak jsem začal po 2 letech zase. Já tomu rozumím, to vás tak zkazili ty prachy, co jste ve Slavii vydělal? Z 8 000 měsíčně se mi to vystoupalo až na 300, tak jsem se začal věnovat to, co vy jste tady měli dobrý, to znamená, měli jste tady hodně nevěstinců. A... Takže kurvy, drogy a chlast? No co, máváte hlavou, jakože jo? Drogy ne, drogy, přiznám se, že jsem do dneška jako neskusil. V té době jste začal posílat nahý fotky faninkám, vy jste se s tím dokonce chlubil v autě, my tu máme fotku, režie, co je tohle? Kde jste to vzali, toto, ty vole? To je normálně na internetu, máme tam detail té fotky. Je to možný, že... Ty vole, to jsou česnečky. V dobách jako v své mladistvé nerozvážnosti, bylo tam jsem celkem udělaný, ty vole. A proč jste zakrývali tu prdel, to se jako nesmí. No, ne, my jsme si ji rozpixelovali, protože vám tam něco trčelo. Možná jste taky si hrál na maňáska s někým. Jako je možný, že jsem to já. Každopádně myslím si, že ta fotka směřovala nějaké fanince, protože předtím jsem asi nějakou fotku taky od ní dostal, tak proč bych jí to nevrátil tím, že jí pošlu něco, co jakoby neuvidí, když na ní budu ležet. No. Dobře, a chtěla tu fotku podepsanou? To ne, ale já jsem se ji pak určitě podepisoval na prsa. To je jako 100%. Dobře. No a ještě mi řekněte, koukám, že zezadu nemáte vůbec žádný tetování. Máte zepředu nějaký tetování? Ani zepředu, ani zezadu. Přiznám se, že jsem takový poseroutka. Já nemám rád bolest celkově. Já jsem byl takový zvláštní fotbalista. A víte, jaký je nejhorší místo na tetování? Vůbec nevím. V Brně. Je dobrý vědět, že vám vadí bolest. Ano. Ještě jste si nezatočila ani kolem neštěstí. Mm-hmm. K tomu se ale dostanem. No, vy jste se prostě tím fotbalem bavil, než byste ho spíš hrál. Ale bavil jste těmi diváky, za to váš uznávám. Proto byl vaším vzorem Maradona? Jednoznačně Diego Maradona. Cože, Digenio Maradona? Diego Maradona. Ukažme si fotku, jak se to správně píše. Vy se znáte? To je docela dobrý, to pak bych nechal rád si poslat, protože občas jezdím s klukama i na partičku, takže tam jsme se poznali blízko a Maradona prostě proslavil fotbal. Jsou někteří fotbalisti na světě, kteří fotbal proslavili. Ale Švancara to není.
Vy jste se dokonce pokoušel kandidovat do poslanecký sněmovny. To se naštěstí nepovedlo, zaplať pán Bůh. No a pak jste se vrhnul na moderátorství. A my tu máme jednu fotku. A tady jako musím uznat, že jste neuvěřitelně podobný Tomiomu Okamurovi. Ty vole. Takže já jsem takový asijský typ, jako jo. No trošku jo. A spojte tu fotku dohromady teďka. Stejně nazeklý. A máte i stejný názory? Je pravda, že po té kariéře jsem trošku zbaculatěl a sfotrovatěl, jak já rád říkám, ale chtěl jsem i směrem k Lužáneckému stadionu něco vytvořit. Pak jsem zjistil, že to není úplně můj šálek kávy, ta politika. Takže jsem to, ale Tomio Okamura, myslím si, že mě není vůbec podobný, tady jste udělali chybu. Dobře, no a potom jste měl ten legendární přece to loučení na těma Lužánkama. Máme tam fotografii nějakou? Je to jste vy, když se loučíte v těch Lužánkách? Si děláte prdel, ne, tyvo. To nejste vy? No ne, tak to nejsou určitě já, že dobře, jo, takže... Dobře, a s čím jste se tam doopravdy loučil? Loučil jsem se vlastně, že jsem to hrál 19 let profesionálně, stadion za Lužánkama jsme obnovili a trefili jsme jackpot v tom, že o tom věděla celá republika a přišlo tam 35 tisíc diváků a bylo to neskutečný a byl to zážitek, oživili jsme hlavně stadion. Vy si podle mě loučíte s heterosexualitou, ukažte tam ty Lužánky, dejte je tam ve větším. Podle mě se loučím s manželkou, tyjo. Co je tohle? Co je brďo? Tohle je krásná fotka, tohle miluju, protože promlouvat 35 tisícům divákům, to si myslím, že se každému nepovede v České republice, že tam přijde a vy jim můžete poděkovat, co to tam mám za vlajku, ty vole, teď se na to dívám. To, co se všimnul, až teď to LGBT vlajka, vy jste pak moderoval i Gay Pride, máme tam další fotku? No jasně. Ty vole. 35 tisíc gayů a lesbiček, to je v zážitek opravdu. Tohle z toho... Typický fotbalista, no. A to je nějaký průchod... To je průchod Brnem. No tak na nás se křičí Brno, Buzerantů plno, ale určitě tam pár kluků máme. To je nějaká vlajka jako jejich, jo? Jako taková... To je jejich vlajky, ano, to tam ukazuje veškerou sexualitu. Gejů, lesbiček... Jo, takže je to nějaká podobná pražská vlajka, jo? Přesně tak, je to jako pražská vlajka. Hmm. Pěkně vy. No a koukám, když máte takovýhle vztah jako k termosexuálům a tak, tak mě trošku překvapilo, jaký vztah máte krásný k vašemu pejskovi. Máme tam fotku, když je tam Petr s pejskem? Ano, pejsek je... Jo, vždy, jak se jmenuje? Jmenuje se Mia. Mia. A tohle venčíme zrovna za barákem. To je černá zmija? Je možný, že v tuto chvíli zežrala hovno, jo? Protože ona celkem žere hovna. Takže jsem to testoval, ale je to miláček. Pozor, je to unikum, protože je to labrador s jezevčíkem. Tata je jezevčík, to je borec, co? Dejte tam další fotku, my jsme tohle našli u vás na Instagramu. Na co to koukáte, Špolu? Ty vole, co to je? No na co to tam koukáte? Jo, tak tohle je u mě v kanceláři. Fakt? A vy tam dáváte nějaký prcáníčko, se dívám, tyjo. Ne, no takhle se rozbežujou psi. Ty vole, pozor, co to je tady? Co si o tom, koukáš na tyhle videa? Se mu to začalo líbit, dívej. A vy spolu chodíte, vy dva? My dva ne, to nejde. Jenom fenčit. A ukážeme další fotku, ještě by mě zajímala jedna věc. Přátelé, tohle jsem zkusil, je to dobrá mašina. Hubnete tím. Fakt? Ta fotka je samozřejmě nesmysl. Já jsem tam měl určitě puštěný 30 případů majora Zemana. To je můj oblíbený seriál. Dobře, můžeme si to ještě zvětšit, jestli tam má opravdu 30 případů majora Hafana. Pěkný. Moc se mi to líbí. Tak to je taky tvůj oblíbený film, Štrudle. Tak už vypadni. Dobrý, díky vám, Štrudle. No, tyho, vypadá to, že tady máme někoho nadrženýho teď. Ale každopádně tohle ten západ slunce, jestli je to pravdivá fotka, tak je to hezký. To je romantika jak svině. To jsme fotili v Brně. Petře, moc vám děkuju. Byl jsi skvělý host. Dozvěděl jsem se spoustu informací, hlavně o homosexuálech, lesbičkách a LGBT komunitě. Díky moc. Jasně. Já děkuju za pozvání a už sem nikdy nepřijdu. Dobře, mám ještě pro vás takový malý dárek. Tady jsem si dovolil takovou píšťalku, kdybyste chtěl. No a co? No, písněte. Ty brďo, vy jste první gejsova, kterou jsem kdy slyšel. Tak děkuju moc. A můžu si to nechat? Můžete si to nechat a rovnou jděte ke kolu neštěstí, kterým si samozřejmě zatočíte. Dámy a pánové, potlesk! Takže jdu ke kolu, jo? Ano. A teď mě dobře poslouchejte. Vy vyberete si číslo 1 až 24. Když vám to číslo padne, až si jim zatočíte, tak můžete vyhrát hezké merch tady ode mě od Adolfínka, takhle to mi je jedno, nebo taky čapiču. Ale když vám to číslo nepadne, musíte udělat to, co řekne Adolfín. Takže zvolte si číslo. Já nemůžu zvolit nic jiného než moju milovanou devítku. Já myslím, že Brno. Dobře, takže devítka, zatočte kolem a trapně tancujte teď.
Musíte tancovat, jako na Gay Pride. To je ona. Je, to je škoda, ty vole. Ty brďo. 9. 69, to by se vám líbilo, no jasně. Ten